Drop it. Takže čus, já jsem Došera a dnešní video bude hodně neobvyklý, protože dneska to bude takový první točený video z NHLka, ho po hodně dlouhé době. A jo, je to tak a já jsem se rozhodl, že natočíme naší celkem vás to bavilo na tom streamu, jak jsme dali tu kariéru hráče nebo toho forwarda. A já jsem se rozhodl, že proč ne, proč takovou sérii netočit. Točím vlastně tu kariéru za Dortmund a teď bych tomu přidal tohle. Já si myslím, že tady to můžeme streamovat, taky točit. Ještě mám vlastně jednu sérii a to je to naše Europe Stars. To by měl snad být stream zítra, ale to je všechno jen tak, jenom jsem vám chtěl říct takový menší organizační věci. Takže jo, teď se vrneme na tady té sérii, bude to teda druhý díl, vlastně první díl na točení, ale je to druhý díl. První díl jsme odehrali všechny takový ty kempy, nebo nevím co to je, jako ty mládežnický ligy, ten Memorial Cup. Kde se nám celkem dařilo a byl jsme draftovaný jako první a byl jsme draftovaný Torontem, takže pro nás je hodně velká výzva ujmout se v prvním týmu NHL, což jako prostor tam bude. První informace zůstávám, takže hra proti Detroitu. Je to ještě teda furt předsezóna, ale už je to NHL. Vlastně už nastupujeme do zápasu NHL, i když je to předsezóna. Tak nevím, jestli to bude jako NHL a nebo předsezóna. Jinak tady máme Austina Matthewse. Délka dáme to 5 minut. A jinak hrajeme na profesionál, jak vidíte tam vpravdu, ale nebudeme tady v tom zápase asi nemám moc stříhat, jelikož jsem NHLku nechce moc stříhat. A já si myslím, že to i když to uvidíte, jak to hraju v plné parádě. Tak a tak no, takže doufám, že to uvidí, že je takové hezký, hlavně tam budeme chodit střídat, takže vám by to mohlo odsejpat a já se to budu spíš komentovat. Takže jo, jdeme na to, Toronto versus Detroit, to jsou taky hodně taky obvyklý kuby NHL, to když řeknete Detroit, Toronto, tak se běžně představí hokej hodně lidí. Obě dvě to jsou to hokejová města a tady vidíte nádherný stadion Detroitu, Joe Louis Arena. Mimochodem chytá Petr Mrázek, takže hodně velký souboj českých hráčů, Kryša Mrázka, ještě možná v útoku bude hrát Martin Frk, takže nevím, jak to Detroit poskládal. A teď tady máme velký zmatky Semin, Kryš si dneska říkal předávku. Kryš udělal, výborně to udělal Kryš, ještě tam jsou nějaký dorážky, ale Dikaiser to udělal výborně, Eriksson. A Kryš pojďte tak brusy rychle, opravdu hodně rychlý. Normálně předhal ještě Romana Poláka, jednoho z nejtvrdších českých hokejistů. A tady máme Kryše. Nachází tam Semin, ale Eriksson nepustil Semina hrát. Kryš je takový obrovský útočník, hodně silový a to by Toronto mohlo pomoct obojích o Stanley Cup. Není to nějaký tým, jeden z nejlepších týmů NHL, ale ten klub má tradici a to se nám hodně líbí. Tady je Kryš, Kryšova pěkná rána, ale už pojďme vystřídat, už jsme se unavili, hodili jsme hodně do střídání, hodně minut a jsme do dalšího střídání, pohneme se dál, uvidíme, jak to bude vypadat bez nás, naplnění jsme energii až a uvidíme, jak to dopadne. A je to 1-1, takže otevřelo se skoro u obou, ale střelecky jsme na tom líp u obou týmů, otevřeli branko, ještě dá se říct a je to 1-1, tak hodně zajímavý takový rychlý vstup u branek. Ale ten hál už je to teď hodně normální, že padají branky. Morgan Riley, Steve Ott, a tohle nevypadá vůbec dobře. Jona Sandrot podrží kotouč a když se tam rožně nenechá nic líbit, je to hodně tvrdý útočník a nic nenechá líbit, když je takhle mladý, tak... To je hlavní, má tam za sebou Romana Poláka. Ten by se určitě za ní postavil, už jako Čech a už jako hráč a hlavně jako mladý hráč. Jakože by bránil Kryše, takže tohle z toho týmu máme takového ochránce, myslím si Romana Poláka, teď tady byl výborně hozený, Polák, Kryš, pěkná Kryšova rána ještě. Dikaiser, Eriksson, Dikaiser, Tomáš Jurčo nahazuje za branku, máme Jonas Enrod, který ten puk neudělal to úplně dobře, ale Kryš tady si jíždí do přihrávku, to byl faul od Morgana Rileyho a Detroit bude hrát přesilovou hru, ale do týmu asi nezasáhneme, jelikož jsme hráči spíš jako na přesilovku a ne na oslabení, takže to nebude určitě nic pro nás a my budeme hrát asi určitě až druhou třetinu. Takže Franzen de Kaiser, tady celá formace. Detroit odchází do kabin, to stejné i my. A zatím to vypadá celkově C minus, což není moc dobrý. Čeká se o nás B minus nebo něco takového, tak samozřejmě to budu chtít zlepšit.
jo, jdeme na to, když tady opět nabuluje proti Larkinovi. A když by mohl hrát bule výtečně, Krish hrajle, Krish. A Krish, dobrá rána, ještě tam zblížil Eriksson Cibrel. Protože Krish si to nenechal líbit, ale opět. Dohrá, a teď tady Roman Polák se střel jedno z hráčů Detroitu. Eriksson. A Riley opět ztrácí puk, dneska Riley nehraje nějaké své jedno z nejlepších utkání. Vanek, Nyquist, Eriksson, Nyquist. To nevypadá vůbec dobře, ale hezky to udělal, víte, že to udělal Krish. A ještě víte, že teď, si připsal hodně dva cené body. Určitě pro trenéru měl teď hodně, vypíchl to puk a pak to vypíchl ještě na podruhý ven a zabránil nějakému většímu tlaku Detroitu. A teď zase Eriksson. A Krish už si bere kotouč. Jede tam sám, ne, nahraje Seminovi, to je taková velká spolupráce, Semina, Krish, a teď Semin nenahrál vůbec dobře a Krish bude střídat. Je to taková hodně nová generace Seminu, vlastně to do chvíli odcházející, je mu asi 30 let, nebo to možná víc, 33 let, co a nevím teď jistě. A Krish asi 18 letý, tak asi Krish se hodně o něj přebírá zkušenosti a my prohráváme, tak to není vůbec dobrý, Krish na buly. Velikrát s Krishem, výtečně Bouzek, Semin, hodně zkušený hráč toho týmu Bouzek, Krish si tam říkal přihrávku a výtečně a je to branka, tento Semin, tento útočník, ruský útočník, střel branku a podívejte se na to, Alexander Semin, já říkám 32 let, je to hodně zkušený mazák, teďkon vedle sebe stojí dvě velké generace, jak Krish, hodně velká budoucnost hokeje, 18letý talent a tady naopak Semin, taky velký hráč. A už zkušený hráč Ruska, 32letý Alexander Semin dává branku, když byl Krish na ledě, což je úplná paráda, takže pro Krish to musí být dobrý pocit dát takhle být na ledě. A když dá Semin branku, to je úplně hodně dobrý pocit, když vedle vás stojí taková, dá se říct už ruská legenda. Nebo legenda asi ještě ne, ale hodně velký zkušený ruský mazák, který zkoušel spoustu turnajů. A teď tady Krish a Mrázek vydal fantastický zákrok. A Mrázek výtečně. Taky česká, taky to je nadcházející určitě. Nadcházející velká legenda pro český hokej. Nebudem už tady mluvit o nějakých legendách nebo tak, ale Mrázek je opravdu hodně talentovaný mladý brankář, takže jak FNHL už se teď děje, tak FNHL už strává prostor spíš těm mladším i starším, třeba před pěti lety tam bylo hodně starých hráčů okolo těch 30 a teď je tam hodně hráčů okolo 25, což je myslím, že pro hokej hodně dobrá zpráva. Vanek, pozor, a výtečně zblokovaná střela. Krish si tam říkal, a zkoušel to vyhodit, to se mu úplně nepovedlo, to nebudou dobrý body. A Semin vyveze ten kotouč, možná se ještě něco zkusím s Krishem. Semin dává stahovačku, ještě to možná někdy zkoušíme, ne. Jdeme střídat a Semin tam výtečně nahazoval na Mrázka a Mrázek si to pohlídal. Teď už asi tady tu třídu si nezdávám, jako jsme úplně vyštěvený a dostanou šanci i jiný informace. Ale my jsme tady ten zápas, myslím si, že lepší a to je dobrá zpráva. Teď tady Krish na buly a proti Larkinovi, tak uvidíme a De Kaiser, Eriksson, Nyquist, Kvoho, Polák a tady je Krish a jede. Mladý talentovaný Krish tady dělá výbornou pravzovačku a je to branka, Krish střel svou branku v přípravném zápase, tak to je paráda a otočíme skoro na naší stranu, Krish. Druhý gol v této přípravě, tak je to dokonec druhá branka, ale víte, že tady taková stahovačka, nebo to nebyla stahovačka, to byla nějaká taková klička pěkná. A vidíte, tohle hodně platí, tady ten tah pohybem a pohyb, to chyběl detroitským obráncům. A Krish o mě lepší a proto dal branku. A ten Roman Polák, tak souhra českých hráčů se povedla a Polák připisuje se asistenci. Vaněk. To chci si říct, že mě připadá ta naše hra takový trošku Zachovy. Pavel Zacha, jestli znáte, asi jo, dostanu teď to video dívat, tak asi trošku rozumí hokej. A přijde mi, že my hrajeme trošku jako Pavel Zacha, je jako takový tvrdší hráč. Strašně si mi líp styl Pavla Zachy, takže asi proto.
se snažit napodobovat. A teď už Riley, Krish, bohužel ztratil kotouč, Nyquist, ale výtečně vanek, výborně, a tady Alexander Semin, ruský kanonýr, Krish si říkal předávku, Semin si to bere na sebe, ale ten dostal předávku, nakonec ještě Krish, ještě z backendu Krish, ale výtečně Petr Mrázek, helm, když němu jde hlavně nefaul, to by bylo úplně zbytečné, teď Krish jel vystřídat, nevím, jestli to bylo úplně dobrý tak od Krishe, ale nakonec se nedopadlo. Špatně pro Detroit. A tady opět když na bude 10. měl 3. třetiny, já doufám, že tady to už vyhrajem. Když je to ještě spousta hokejového času, klidně ještě můžeme prohrát třeba i 5-3, takže nemůžeme říkat, jak to dopadne, ale tady Kerik si najíždí. Říkáme, že přidávku hodně nedostáváme ty přidávky. Přijde mi, že ty hráči jsou v této BE Pro. Ne, jako minulý rok, že jste si řekl, že vám nahráli, teď je to trošku jiný, protože tady ty zkušení vám jen tak nenahrají. Všiml jsem si toho a asi s tou pozici budeme muset časem vybudovat v tom klubu. A myslím, že to je hodně dobrý posunutí té hry, že už to není takový, že prostě vás ta hra poslouchá na slovo. Sheenan. To krásně, ten se tam hodně dobře sjel. Když si tam něco ještě vyříkával, ale nic z toho většího nebude, opět když na buly. Když byl úspěšnější Roman Polák, a tohle nebylo vůbec dobré pro Enrota. A opět Krš na buly a zatím ty vyhraná vazování jsou pro Krše hodně pozitivní. A teď jsme to bohužel prohráli. Marčenko a je to branka. 3-3. Tak teď zrovna, když jsem to buly asi měl vyhrát, tak jsem ho bohužel prohrála. Je to 3-3, ale tady to, myslím si, že tady to šlo trošku na vrupy golmana, protože buly se občas prohraje a Marčenko měl volno a podívejte se, Marčenko, Enrot musel vidět, tady tu střelu Enrot viděl a je celkem škoda, že tam nedal tu lapačku, no. Teď to myslím, že byla chyba Enrota, uvidíme, jak to posoudí, potom náš pan trenér, Marčenko, Smith, Sheenan. Tam snaží si jet pozor, to by byla škoda, jsme to ještě ztratili bouzek. A tady je opět Krish, ale ten byl nabořený a jde střídat, tohle nemá smysl. Jsme hodně unavený a od Simon to dál střelit, teď nás trošku Detroit převyšuje. Poslední 46 sekund, asi to bývá na prodloužení. Buď se ještě jako nic nestane, že na radě Krish. A zadní za branku, bouze. Tady je Krish. Ale Eriksson to udělal hodně mazácky a obral teď zkušenostmi Krishovi kotouč. Od Miller. Když tam sirena výtečný. Výtečné postrčení, to se taky počítá a Krish to udělal zase dobře. Tím se nám celkem daří, ty naše střídání, nejsou žádná tragická. Ale vidíte, že nám opravdu nenahrávají, když si řeknu předávku, teď by nám ale nahrát mohl. Tak nenahrál. Ale Semin už se nás začíná zvykat a začínáme si vyměňovat trošku ty puky. Teď to udělal Semin fantasmózně, ale Krish to ztratil. A je tu prodloužení, Tomáš Jurče, tady zase slovenský talentovaný útočník je tady hodně. Čechoslováků v obou klubech. Takže jdeme na to, posuneme se dál a čeká nás prodloužení, který bude hodně vypjatý. Jsem na něj zvědavý. Tady je Krish na buly. Tady je Krish. Krishova rána, ale Mrázek drží. Mrázek myslím, že 100% že chytá celkem jako dobře. Tady opět Krish, je to hodně těžké. Rozstřel Petra Mrázka. Krish opět na buly. Prohrál Eriksson, tvrdý hit. Polák nahodil za bránu, udělal to hodně dobře. Polák, Krish a Polák to zkoušel. Teď udělal velkou chybu a Rekaiser jede sám na bránu. Polák, to byla chyba, obrovská chyba Poláka a tohle není branka. Larkin, pozor a výtečně. Nahraj, kámo. Kdyby mi to Larkin mohl nahrát, teď si myslím, že na zbytečného sobce. A škoda, že to nevyšlo. A Krish se zase zbytečně musí vracet, ale myslím si, že jde tam víc ty hráči tvořili tu rutu, ale nepadá vůbec dobře a výtečně, to je nás Enrot. Tak, tady to asi už
stínem a uvidíme, jestli se postavíme na nájezd, tak celkem by mě zajímalo, jestli půjdeme na nájezdy. Jako Krejša. No a tady se mi dává branku. Dostal na Nyquist. Ten se nejíždí velmi hezky, ale Enroth chytá. Mě by zajímalo, no, jestli půjdeme na nájezdy my. Nebo nás tam trenér nedá. To by mě celkem zajímalo, třeba by nás tam třeba mohl šoupnout, ale... Jo, a je na to, tady Krejš. Jede na trestné střílení, tak uvidíme, jestli to Krejš dá. A Krejš nedal, to je škoda. Petr Mrázek, jeho kamarád České republiky, to bohužel chytil pro nás. Ale i to jsme stále ve hře a to je škoda, že Krejš nedal, tady venek. Ale Endot chytá. Teď když dáme je rozhodnuto, uvidíme, kdo se na to postaví. Bez toho Morgan Riley ten asi vystřelí a je to branka, my vítězíme v tomto zápase. Výtečně. Jonas Enroth zachytal v nájezdy výtečně a zachytal z nájezdy nám celkově B minus, což není vůbec špatný. Ale jsme branku, takže myslím, že trenér může být s námi spokojený. Branku jsme dali, a toho tam i trošku jsme, ale skoro toho nájezdu. Věřil jsem si na něj, ale bohužel se to tak nestalo. A jsem celkem zvědavý, jak to dopadne. Jak dopadne to naše umístění, jestli zůstane v prvním kádru, anebo nás pošlou na farmu. To by bylo tak dnešnímu díl úplně všechno. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud jo, tak zanechte like. Po případě odběr. A já se vám loučím a u dalšího vyrazí. Čau!